Můžeme vzít růži k našemu obličeji a můžeme se načichnout. You really be there, just be there, just really smell this rose, and you can feel, you can smell this aroma, this very strong, nice rose smell of the rose. Placards and putting them in the notice board. Letos jsem si řekl, že hlavní osoba, kterou bych chtěl porazit. Já doufám, že to bude alespoň 600 books. aspoň 500. For everyone. So, first of all, what a surprise. Tak co nejprve říct, jaké to překvapení. So, I have been surprised to receive the invitation. Tak jsem byl překvapený, že jsem získal to pozvání. But when Prabhu called, Když mi Prabhu zavolal, who can reject him? tak kdo ho může odmítnout? Who can reject him? Kdo ho může odmítnout? Him. Jeho. So, of course, I just could not do that to myself. Tak jsem tohle nemohl udělat sám sobě. I personally feel totally unqualified, and I don't know why I'm here. However, Osobně se cítím úplně nekvalifikovaný a ani nevím, proč jsem tady, ale nicméně, Krishna may have some plan. Krishna může mít nějaký plán. And since I didn't reject, I'm now in a problem. I have to say something, right? A jelikož jsem neodmítnul, tak jako jsem problémů, musím něco říct. But I'm very glad to see all of you, so many of you present, Maharaj, all the devotees, so inspired. A jsem moc rád, že vás všechny můžu tady vidět společně, Maharáže a tolik osob, jsem z toho inspirovaný. So much inspired. And also, we have received so much inspiration and knowledge now A nyní jsme získali tolik inspirace a také poznání from Jagadhar Prabhu, from Maharaj just recently, 10 benefits of involving into the book distribution process. od Jai Gurudeva Prabhu a tady od Maharáže 10 těch výhod jen toho zaměstnání se v tom procesu rozdávání knih. So, not much can be said. Tak nic moc víc se k tomu nedá jako říct. It's complete, they did complete circle. Oni udělali ten Close circle, as I can see. Oni uzavřeli celý ten kruh, jak já vidím. And then, while listening answer, when Maharaj was summarizing, answering to the Prabhu's question, summarizing these 10 benefits. A potom, když jsem poslouchal, jak Maharáž odpovídal na otázku tady Prabhu a shrnoval těch 10 výhod. To be honest with you, there is only one subject or topic or idea came to my mind in case that you would push me really to speak, not only to sing. Tak jenom jako upřímně ten jeden bod, tak mi utkvěl v mysli a o kterém jako můžu něco jako říct. Pokud mě budou nutit něco říkat. Pokud mě teda budou nutit. It's not that you're forcing me, but it's my point is only one, and I hope it can assist you, especially those who really physically, actively plan to be again also this year, this marathon involved. Tak ten jediný bod, jako co bych mohl třeba říct, abych vám jako aby vás podpořil v tom těch, co se chtějí zúčastnit jakoby v té misi, jako rozdávání. Because as we learned now and again learn and so bright light understood from previous lecture. A co jsme se totiž naučili a jako tak pěkně bylo jasně vysvětleno jako v té předešlé lekci. One of those crucial, most important points were that basically I have to surrender to Krishna if I want to be in the fire of Sankirtan Yaga. Tak ten kritický nebo hlavní ústřední bod tam byl, že my se musíme odevzdat Krishnovi, pokud chci být v tom Sankirtanovém ohni. Yeah. And
there's so many aspects there that we know and hear about and understand. A je tam tolik aspektů, o kterých jsme slyšeli a chápeme je. But then, not only in Sankirtan, not only on marathon, but also in the daily life and daily service. A pak nejenom během Sankirtanu, nebo nejenom během maratonu, ale během každodenního života a službě. As well. It comes moment when we face challenges and we see that there is some resistance, some obstacle is there, and sometimes that obstacle, that resistance seems to be very strong or very huge, or even it can seem unconquerable. Tak přicházíme k okamžikům, kdy vyvstávají výzvy a někdy ta výzva může být opravdu velice těžká překonat a někdy se snad zdá, že je to nepřekonatelná výzva. You have experienced something like that, or you guys, you have no problem, no? Máte někdy nějaký takový zážitek, nebo vy chlapci s tím nemáte žádný problém? I didn't mean Hapci, I said Prabhus and Prabhujinis, no problem, just going with the flow with Sankirtan mercy, right? Tak nemyslel jsem jen jako chlapce, ale obecně jako, že někdo má, prostě nemá ten problém, jen proudí s tou misí. No problem? Tak žádný problém někdo nemá? Top to bottom, all problem. All problem? No problem. Okay, so I speak about the problem. Od zhora dolů. Look, Problémy. yeah. Thing is, of course, in Prabhupada Maraton there is a special mercy involved. Samozřejmě, že v Prabhupáda Maratonu je umístěna ta speciální služba. Of course, in Sankirtan mission, in books or preaching, overall, it's a special protection, special mercy, all these benefits, everything is there present, and we can really a lot easier with causeless mercy step into that circle of power. Tak samozřejmě, že v tom rozdávání knih a celkově je v tom jako umístěno spousta milosti a je to pro nás snadnější potom vstoupit do toho kruhu ohně. You can call it whatever you want. It can be the fire of Sankirtan, power of Sankirtan, or flow, or Sankirtan ecstasy, or whatever you want to call it. Můžeš to nazvat jak chceš, může to být ta extáze, nebo sankirtální oheň, nebo proud, jakkoliv to chceš nazvat. And then it's there, mercy is there, causeless mercy, everything is there. Devotees are there, group, like the intention of the group is there, so much mercy. A pak je tam tolik té milosti v tom a jsou tam oddaní a dokonce tam je ten záměr té skupiny, je tam tolik milosti obsaženo. Still, I think that there is one thing which not often is really explained or actually experienced, and once we experience it and understand it, it can help us immensely to stay on our track. A stejně si myslím, že tam je jedna věc, která není úplně plně jako pochopena a když se nám podaří ji pochopit, tak nám to Sometimes. někdy, tak nám to pomůže jako obrovským způsobem jako zůstat na té cestě. Because I want to be short and very practical in this lecture or whatever. Protože chci být jakoby jednoduchý a praktický, nebo krátký a praktický v této lekci. I would like you to give you an experience. Takže vám chci dát jakoby ten zážitek toho. But in order for me to serve, to facilitate that experience, you will have to play with me. A aby jsem vám mohl jako zprostředkovat tu zkušenost, tak musíte se mnou něco zahrát. Yeah, to really try it. I don't know if you are ready for that. I mean, I know you are able, but are you willing to do it? Takže nevím, jestli na to jste připraveni, nebo věřím tomu, že jako jste schopní, ale jste připraveni, nebo chcete to udělat? Yes, sure. Yes. Haribo. Haribo. Very nice, very good. Moc dobře. Velmi pěkné. So many times we hear that don't be mental. Mnohdy slyšíme, nebuď mentální. You're not this mind. Nejseš tvoje mysl. Just forget the calls of Maya. Forget the mind. Whatever, you know, all these proverbs. I don't know, all these statements which we do. Zapomeň na ty volání máji nebo na tu mysl. Prostě všechny tyhle ty fráze. And
of course. However, there is still some little more understanding that we could try to, let's say, together experience, and I believe you'll be able to leverage on it. You know leverage word? Můžete to využít, zmonetizovat to opravdu to využít. A já, co jsem chtěl říct, jsem řekl, že když to uděláte se mnou, věřím tomu, že to budete moc velmi dobře využít, nebo how can I say it? To leverage on it. Back to English. Yeah. So, what is it about? It's very simple. It will be I will just invite you to visualize few things, to imagine few things, and to be really there. Tak s vás jako zvu, abyste si vizualizovali něco ve vaší mysli a opravdu tam buďte v té situaci. It's not ESO crap. I mean, sorry for my French, but it's not ESO something. It's really something powerful. Není to nic ESO, je to něco opravdu mocného. And if you really do it, Pokud to opravdu uděláte, you will have experience based on what you will have. You could remember easily how important one point is, and the point which I want to make, I will give you on the end. tak budete moct mít zkušenost jednoho takového bodu a ten bod potom vysvětlím na konci. This point you know already. You listen to it. You understand it. Ten bod už znáte, už jste tomu slyšeli a chápete to. It's just sometimes having a little more impetus, a little more spark to refresh it. Je to o Will tom, help it. je Will také, help us. pravda je, že někdy mít jakoby trošku ten důraz a trošku to jako oživit, tak nám pomůže v tomhle. You see, sometimes we can even say everything is created 2 times. Tak někdy můžeme i říct, že všechno je stvořeno 2krát. Everything which we see, besides that Krishna created, everything which we see is first imagined in someone's mind. Tak všechno, co my vidíme, mimo to, že to bylo Kršno stvořené, je nejdříve představeno v mysli někoho. And then, if the action was there, then it was created in material realm. A pokud potom proběhne ta aktivita, ta činnost, tak to bude stvořené v tom hmotné sféře. We know that. My tohle známe. And we know the importance of intention and attention. Známe tu důležitost toho záměru a pozornosti. But now we'll experience it. Ale jako to zažijeme. Finally. Konečně. I will stop talking. So please, relax. Tak prosím, relaxujte. If we would have some meditative music, we would put it now. But it's not important. Takže můžete jí pustit nějakou meditativní Because hudbu, ale devotees are very creative. You can do it without any support. ale nemusíme to dělat, protože oraní jsou velice kreativní a můžou to udělat bez jakékoliv So I would like you podpory. to close your eyes Tak zavřete své oči and just believe me, it will not hurt you. a věřte mi, nebude vás to bolet. But go really deep into visualizing, imagining, but in a way that I will lead you. A hluboce se jděte do té vizualizace, ale tím způsobem, jak já vás budu vést. So let's start with this simple thing. Tak začneme s touto jednoduchou věcí. Just when you close your eyes, Když zavřete své oči, imagine that in your dominant hand, představte si, že v té své jako správné ruce, kterou používáte, yeah, can be left or right hand, jestli levá nebo or pravá, palm, you have a rose. tak máme růži. It can be a rose of a red color or pink color or yellow, whatever you want. Very nice rose. Může to být růže růžové nebo červené barvy, jakákoliv růže, velice pěkná růže. And you are preparing to offer this rose to your deity or to Srila Prabhupada or to your spiritual master. A jste připraveni tu růži nabídnout božstvu nebo duchovnímu učiteli, či učiteli Prabhupádovi. So let's say the rose has the little thorns still there on this green part. So you put down the thorns, you clean the rose. Tak řekněme, že ta růže má v tom stonku ještě nějaké ty trny, tak my to očistíme, dáme je pryč. You wash the rose.
umyjeme tu růži You prepare them nicely for offering. a připravíme jako pěkný offering. And now you're offering that rose. A nyní nabízíme tu růži. You're offering to deity or to Srila Prabhupada or to your spiritual master. Nabízíme to božstvu nebo Šrily Prabhupádovi nebo našemu duchovnímu učiteli. And once it is offered and accepted, A jakmile je to nabídnuto a přijato, you can bring this rose near to your face, you can smell the rose. tak můžeme vzít tu růži k našemu obličeji a můžeme se načichnout. You really be there, just be there, just really smell this rose and you can feel, you can smell this aroma, this very strong, nice rose, smell of the rose. A opravdu tam buďte, opravdu cítíte, jak se nadýchnete ty růže a cítíte tu krásnou vůni té nádherné růže. And you are so happy because you offered it and it's just like very nice exchange. A jste tak šťastný, protože jste to nabídli, je to taková krásná výměna. And then you put your rose down. You are so much enthused, but then you see in front of you there is a lemon. Takže my potom odložíme tu růži a jsme z toho velice nadšení, ale pak vidíme před námi citron. Of course, now you're asking, so what is Sádhudaršan wants me to do this? Maybe I'll offer the lemon. Okay, let's see. Takže tak se můžete ptát, co ten Sádhudaršan bude chtít, tak jestli chce, abych nabídl ten citron, tak dobře, uvidíme. So you catch this lemon with your dominant hand, or maybe with the other hand. Let's do it with other hand. Tak jako chytneme ten citron tou druhou rukou, tou You take this lemon very firmly in your hand and you feel this touch of the skin. It's whole lemon still. Tak chytneme ten citron do té druhé ruky a cítíme jakoby že to je v pořád citron. And then you lift it up, you maybe a little bit, throw it a little bit in the air, you feel the weight of that lemon. A pak to malinko jako zvedneme do vzduchu a cítíme tu váhu toho citronu. Okay, and then you see, this is already offered fruit. A pak vidíme, že to už je dávno obětované, to ovoce. Oh, very nice. So you bring this lemon a little bit near to your face, you smell the lemon, and you feel this, this citric aroma, very nice. Výborně, tak už si to dáme zase k nosu a přivoníme a voní to velice pěkně. Známe tu citronovou vůni. And then you bring it even more closer to your face. Pak si to dáme ještě blíže k obličeji. And then you give it a big bite. A pak si to hodně kousneme. You bite it very nicely. A velice pěkně jsme si kousli. I'm not sure who hates me at this moment. Nevím, kdo mě nenávidí v tomto okamžik. That's the end of our trip. To je konec našeho zážitku. Tell me, how was the bite? Tak mi řekněte, jaký byl ten kousanec. If you don't like lemon. Awful. Awful for those. The thing is, who had the physical sensation of salivating or salivating? Takže řekněte, kdo měl opravdu ten fyzický jako symptom, že who experienced salivation? Že to bylo kyselé jako. Yeah. Look, slin, že to čul slin. Yeah. You felt it? If you really, I was a little hesitant because devotees don't have much time to spend with this, but it's a really good, if somebody is interested, you can do it again alone, and you will see that you will salivate as a dog. He said it, but right. Tak já jsem hodně toho docela váhavý, protože věřím tomu, že oddaní nemají čas tohleto dělat, ale pokud můžete, tak si to můžete zkusit ještě jednou sami a pokud se vám to podaří do toho poroužit, tak garantuju, že budete jako slintat jako pes. Já neříkal pes, ale slintat. But what's the point? Ale co je ten bod? What is the point of salivating? Tak co je ten bod toho slintání? The point is just to have a very solid, one more proof, very solid proof that whatever we are focused on, tak to je, aby jsme měli ten další solidní důkaz, že na cokoliv se soustředíme, it will simply create
reaction, chain reaction, domino reaction, it will materialize. Tak to jednoduše utvoří tu řetězovou reakci a ono se to zhmotní. So of course, as Maharaj explained, it's so important that I'm so grateful to hear that from his angle again. He explained that of course we are not responsible for the results. Tak samozřejmě, jak Maharaj už vysvětlil, a jsem tak vděčný, že jsme to mohli znovu slyšet, je, že my nejsme zodpovědní za ty výsledky. We are not those who actually decide what result. My nejsme ti, kteří se rozhodnou, co se vlastně stane. Tedy určí, co se stane. But in the same time, we want to serve Krishna. Ale zároveň ve stejnou chvíli my chceme sloužit Krišnovi. At the same time, in order to get at least some of those 10 benefits or all of the 10 benefits, we want to meet people, to give them this mercy, to give them Srila Prabhupada's books, to have efficiency as much we can according to our guna, karma, and position. A takže ať už chceme jakoby některé ty výhody, nebo všechny ty výhody toho rozdávání, tak my chceme jít ven a podle naší guna a karmy, tak chceme z naší pozice šířit ty knihy. To have the maximum result. To have the maximum result according to our position. Aby jsme podle té našeho postavení měli ten největší možný výsledek. And if we are not focused, if we are not clear about our result, what we actually want to achieve, that we really pray to that super soul in that person's heart to inspire him to take that book. A pokud si nejsme koncentrovaní ohledně toho výsledku, který chceme dosáhnout, tak se musíme opravdu modlit k těm lidem, as example, yeah. Jako na duši v té srdci, aby si vzala tu If we don't do all this, which Maharaj explained, Jai Gurudev Prabhu explained, everything which you know from your spiritual masters, if we are not immersed into that process, if we have other lemons in our mind, but not this mission. Takže pokud nemáme v sobě to pohroužení do té mise, co nám tady poslal Maharaj, nebo Jai Gurudev Prabhu, nebo náš duchovní mistr, a takhle to jako necítíme, a máme tam v té mysli spousta těch jiných citronů, které jako rozrušujou, tak then salivating pak stintání will happen. Se stane. Reaction of that. A reakce toho bude? Of that citrons, of whatever lemons, of whatever we are focused on. Or if we don't have clear vision, clear intention of surrender, of entering into that mood, into that activity. Takže to je ta reakce z těch citronů, a nebo pokud my nemáme tu jasnou vizi, co znamená to plné odevzdání se. If we don't really go and do it, pokud to opravdu nejdeme a neuděláme to, then I would say something I don't know in English, but I'll try. Then we are like this vietnamská igelitka na vítru. Then we are like this tiniest, what is it, plastic bag on the wind. Pak jsem takovej ten, prostě ano, vietnamská, pak jsem taková igelitka, co malá se ve větru. There's some that I used nice, because they are selling this tiniest plastic bags, which when there's little more wind, it just goes here and there, nobody knows where, nothing, just like amoebic existence. Takže oni pak jako, když nic někdo nechytne, tak oni takhle lítají sem a tam a... Like the separated clouds as mentioned in Gita. Ah yes. Jako rozervaný mrak je zmíněný v dítě. But we don't want to be that. Ale my nechceme být takový. So this is why intention, attention and real entering into the spirit of Sankirtan Yagya is essential and so important, and it's such a causeless mercy to all of us. Tak proto ten záměr a ta pozornost a to jako vstoupení do toho ohně Sankirtan Yagy je tak důležitá pro nás. And it's causeless mercy. A je to ta bezpříčinná milost. To all of us. Pro všechny z nás. And to all of people who we meet. A pro všechny lidi, které potkáme. Because if we don't really have our end goal
of distributing this 5, this 10, this 15, this 50, this 500 books, whatever the number is. Protože pokud skutečně nemáme ten cíl, že chci dostat 10 nebo 50 nebo 100 nebo 150 nebo 500 nebo co jakýkoliv číslo to je těch knih, Then why in the world would Krishna give us pak proč, ability to do it? pak proč by nám Krishna měl dávat tu schopnost to dokázat? Why? Proč? Why? Proč? So it's important not to have these lemons Takže dobrý je tam nemít ty citrony and different other distractions. At least if somebody goes, whatever, I'm not here to say, but whatever, you know, if you go for 8 hours like we did before, 12 hours in marathon, maybe more, then you are there for that. You don't have other, option. But now some of us, we go for 1 hour out or 2 hours out, but it's still there. Takže proto, a nemít tam to jiné rozrušení, to znamená pokud, jako když jsme chodili na maraton rozdávat buď 8 nebo 12 hodin, a nebo dneska někdo jde na 1 nebo několik hodin, tak to je jedno, hlavně je tam být přítomný, plně, a nemít nic jiného. 15 minutes or 15 hours 15 minut nebo 15 hodin, to be there, to be it before you see it is the key. tak těch 15 minut nebo 15 hodin tam být tam, předtím, než to ještě vůbec uvidíme, tak to je ten klíč. Krishna will give us result as much he decides if we are there, if we are really that. Krishna nám dá ten výsledek, If we are there, if we are really there with mind, intelligence and us as a spirit soul. pokud tam skutečně jsme s tou myslí, inteligencí a s námi, jakožto s duchovní duší. With our bodies, of course. Samozřejmě s našimi tělami. So that's my only idea which I came up with. To je jediný ten nápad, se kterým tady můžu jako přijít. Thank you so much for your attention, and it was. I'm humbled that I could speak to you. I'm very grateful that I could contribute a little bit. I hope so, and díky moc. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. Jai Gurudev Prabhu ki jai. Jai Gurudev Prabhu. You're right. You're right. Sádhudaršan Prabhu ki jai. 3 hours translating now, sorry. So they overcome this year, or yeah, Nebo nad kým zvítězí. or over whom they will attain victory. Takže letos jsem si řekl, že hlavní osoba, kterou bych chtěl porazit, So what are you looking for? So today I told myself that the main person who I like to defeat. ta osoba jsem já sám. So that person is myself alone. Takže svůj nejlepší výsledek bylo 1200 knižních bodů. So my best result was 1200 books. Ale měl jsem na to víc dní. But I had more days for this. Takže se budu snažit se sebou válčit až do konce. So I will try to lead war with myself until the end A porazit sám sebe. and defeat myself. Hare Krishna. Hare Krishna. So now the deities are a witness of your desire. So I hope you will receive blessings. And yeah, so nobody else is inspired to. At least you can say one book. One book is better than 0 books. My suggestion. I'm not sure. But so, what do you think about? Yeah, I think I will take some books and try to distribute in my institute. Nice. And have you some number which you would try to strive for? Let's try with 10 books. 10 books. So Sarvendra Prabhu. Sometimes I'm taking these like small Booklet. placards and putting them in the notice board. Yeah. Nice. Hare Krishna. So, takže je tady ještě někdo inspirovaný? Může to být? Jo, tak já potom ještě zjednu ruku, ale...
Jestli někdo ještě by chtěl, můžete fakt cokoliv, jakýkoliv číslo. Mě potěšila ta spodní hranice. So, I like this low boundary. Tak já doufám, že to bude alespoň 20. So I hope it will be at least 20. But I'm sure it will be much more because Mataji regularly distributes like more than 10 books in a week, not on marathon week, so I hope it will be much more. And I know it. Hare Krishna. Ještě někdo? Všichni. Tak já bych vás poprosil o požehnání, zkusím rozdat 15 knížek. Prabhu would like to ask for benedictions. He would like to distribute 15 books. Haribol, Hare Krishna. Už na to roste rodina. I tak jsme rodina všichni. Takže, ještě někdo? Já bych chtěla rozdat 600 knížek. Wow. I would like to distribute 600 books. 600 ne, aspoň 500. First word was spoken. The dices were thrown. She said at least 500, but as we know from Rome, Ale já jsem dices si, were thrown. Kostky byly vrženy. ale já jsem si dala jiný předsevzetí, protože teď chodím na 4 hodiny, takže bych chtěla chodit aspoň na 6 až 8. Takže pro mě je spíš předsevzetí tohle, než jako počet těch knížek. Yeah, but for myself, I had, because I was now distributing for 4 hours a day, the biggest resolution for myself is that I would like to distribute for 6 to 8 hours, because for me this is the best like resolution which I can give to myself. Mně to moc nefunguje. Já když si jako řeknu, že dneska rozdám tolik knížek, tak mě to nefunguje. Já fakt musím být odpoutaná od toho výsledku, takže pro mě spíš je jako předsevzetí ten počet hodin než počet knížek. Jai, because for myself it is not functioning well when I tell myself I have to distribute this much books, because then this attachment is there. But when I'm detached and I'm distributing like this, then I distribute better amount. Haribol! Haribol! Tak já přeju good luck. Já teďka v poslední době bojuju s tím zůstat tam aspoň 4 hodiny venku. So I wish good luck, because now these days I'm struggling to be just for 4 hours a day. Yeah. I would like to also distribute some amount of books, but I have for myself, because last year I distributed 1,250 books, but it was longer. We had maybe 25 days with Saturdays, or 27 days just distributing. So now it will be shorter. I would be very glad if I could distribute at least 1,000 books for this month, for the pleasure of Sri Prabhupada. But I have the same thing that my biggest desire this Prabhupada Marathon is to really be completely focused just on distributing books and on this mission, and to cut away all the distractions, because I know from past marathons that sometimes I was really like out in time. I was wasting time sometimes, even on the street, and making poems on the street, and so yeah, I would love to give it my full dedication and focus. And for this I beg to all you Vaishnavas because if you will kindly bless me, then I will be able to do this, otherwise not. So I beg for your mercy. Hare Krishna. Hare Krishna. A česky ještě, takže jo, můžeš. Takže tenhle ten rok máme trošičku méně dní a já bych se chtěl zaměřit na to, skutečně mít jenom jednobodovou inteligenci a koncentrovat se čistě na to, ne jako minulý roky, kde se přiznám, že jsem trošičku dokonce i na ulici spejsoval a dokonce jsem tam dělal nějaký básničky na ulici a dál, takže bych vás chtěl poprosit o požehnání, abych se tento rok skutečně mohl fixovat čistě jenom na rozdávání knih. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna.